pondělí 16. května se v kavárně multifunkčního centra konala beseda s hlineckým rodákem a bývalým kronikářem města Hlinska Janem Bendou. Příjemným povídáním, které přilákalo do kavárny multifunkčního centra spoustu posluchačů, provázel Petr Pavlík, který s nápadem na zajímavou besedu doprovázenou promítáním starých fotek a dalších dokumentů z Linska přišel. V průběhu večera se návštěvníci dozvídali zajímavosti o částech starého Hlinska budovách i o tom, k čemu sloužili, o mostech a třeba také o prvním hlineckém vodovodu, vodárenských věžích nebo o stavbě starého vodojemu. Pan Benda zmínil i výrazné osobnosti starého Hlinska jako architekta Skřivánka nebo rodinu Adámkových. Vyprávění zabrousilo i k chodnickému divadlu, které sídlilo v současné Orlovně, bývalém komorním divadle, ke stavbě Sokolovny a dokonce i k železničním kolejím, které kdysi vedly až do Jeníkova. Na závěr byly zodpovězeny otázky a pan Benda zmínil i perličky jako to, že v kaře kožešníci šili kožich pro anglickou královnu nebo pověst o studánce se zázračnou vodou ve svatýanských lázních. Skoro tříhodinové vyprávění o historii dávné i nedávné o našem městě a okolí, jak to bylo v Hlinsku, Jan Benda, můžete zhlédnout na webu radekpavlík.com.